Takže ahoj lidi, jsem tady zase zpátky po delší době a já jsem si dával takovou malou pauzičku, protože mě nebylo moc dobře a tak. A každopádně teďka hrajeme Minecraft Let's Play a Minecraft Let's Play a už to nebudu okecávat, vrhneme se na to. Jo, a ještě je tam mobilní verze Minecraftu. Tak hele, tady vidím, že je nějaká trhlina. Co kdybychom se šli podívat dolů? Tak skáču dolů, hop, tak natěžím si, tyjo, tady je toho železa a kopru, tak rychle musím si udělat kamenný nástroje, tak, hlavně kamenný krumpáč, hop. No, abych si mohl vytěžit železo. Jo, a pokud byste chtěli další video, hoďte na tohle video 3 lajky. A jste si zpěkali knáky? Tak, jdeme se ještě natěžit trochu koblu. Cobblestone. A tak ještě tak, to by nám mohlo, tolik koblu mohlo stačit. Tak. A to nám bude asi stačit. Takže si uděláme krafťák. Tak, v krafťáku si uděláme kamenný krumpáč. Tak, natěžíme si teda trochu toho železa. Tak, tyjo, to je hodně velký ložisko železa. A samozřejmě, aby vám nic neuniklo, hoďte zvoneček. A ještě, aby vám nic neuniklo, tak hoďte odběr, protože se ženeme na 10 odběratelů. A až budeme mít 10 odběratelů, tak udělám slavnostní video. A co se týče toho, tak možná natočím, vyrobím si svůj vlastní písničku, ne, svůj vlastní song si vyrobím. Ale co se týče toho, tak to bude tak za 15 odběratelů, ale nechte se překvapit. A jediné, co vám ještě můžu říct, tak je to, že ta písnička bude skvělá. Fakt skvělá. Tak. A World of Tanks s Tobíkem, nebo s kamarádem, tak toho se teďka možná zdržíme, protože World of Tanks nám blbne, nebo spíš mě blbne,
Tak jsem se musel smazat. Teďka čekám, až si to nějak budu muset spravit v tabletu. A to si nějak budu muset spravit, zkusit. A každopádně, až budeme mít 100 odběratelů, tak natočím jedno speciální video, který si myslím všem, ale opravdu všem bude líbit. A myslím to vážně. A co se týče toho, jak jsem teďka nenatáčel, tak se nebojte, zase tak v úterý ve středu videa budou vycházet. Nebo, no, v úterý ve středu. Když tak, taky ve čtvrtek. A tak denně natočím 1-2 videa a postupně to budu vydávat. A samozřejmě vám do popisku hodím odkaz na Instagram, na můj Instagram a na můj, no, na můj Instagram. A to je asi vše. Každopádně, teďka se, abych to ještě trochu shrnul. Teďka bude vycházet v úterý, ve středu, po případě i v pátek, v pátek, někdy i ve čtvrtek. A samozřejmě se můžete zase těšit na další Minecraft video, pokud na tohle video bude aspoň 2 lajky. A Minecraft Let's Play video. A já ani nevím, co k tomu dá říct. Tak teď se vrátíme zpátky ke hře. A já už jsem tady zatím natížil železo, copper. A už se nám tu začíná stmívat. Takže si vykopu krafták. Zdělám si tady tu vodu. A zkusím rychle najít nějaký uhlí. Hele, tamhle je uhlí. K němu dotěžím. Do kopu. Pardon, mám trochu limu. Tak, už tam skoro jsme u toho uhlí. Už skoro. Ještě kousíček. Čím my potřebujeme uhlí, aby jsme si mohli udělat torčky. A aby jsme viděli. A potom ještě do pece uhlí. Tak a už ho těžíme. Hlavně rychle, než tam praskne krumpáč. Ne, on už se nám zničil a uhlí mám jenom 2. No, tak jdu zase zpátky. Tak, kde je krafták? Jo, já jsem se vlastně vytěžil, tak bychom se prozatím mohli zabydlet tady. Máme do začátku 3 torčky. Tak se sem položíme, jedna sem, druhá sem. A možná v blízké době bude video z Bloonstone 6.
Tak se můžete těšit. A víceméně tam budeme dělat třeba speedruny a tak. A co se týče jak jsem vydává video za 10 odběratelů, to byl fail takovej. Napište mi, jestli ho mám nechat to video, nebo jestli ho mám smazat. Je to na vás. Čistě a jenom na vás. Tak, já jsem si tady zatím, co jsem vám tady to říkal, tak jsem si tady zatím udělal takový mini domeček. Stejně až bude den, tak se vykopu nahoru. A teďka se zatím budu těšit dolů. Na chvilku, než bude den. Tak. Jsem nahoru. Tak udělám si styky, teď si udělám 4 točky a jdeme zase dolů branch minovat. Ještě 35, 34. A pokud byste chtěli další Pokémon otvíračku, tak mě určitě napište do komentářů. Protože tak o Vánocích nebo teďka v blízké době rozhodně Pokémon otvíračka bude. Tak napište, jestli byste chtěli Pokémon otvíračku. Rozhodnu se podle vás. Tak, už tady máme docela dost natěžená. Takže si asi dělám ještě takhle ještě 3 fornejsky nebo lipece. Tak, aby se nám to všechno vypíklo líp. A tak. Teďka bychom si mohli taky udělat. Teďka bychom zatím asi mohli kopat cestu nahoru. Tak. Tady budeme kopat cestu nahoru. Tady tudy. Aby jsme asi měli permanentní přístup nahoru i dolů. Tak. Krása, nádhera, parádička. A já ten štěrk, neboli štěrk, nenávidím. Strašně, když nemáš lopatu, tak se na tom akorát zbytečně ničíš krumpáč. A trvá to strašně dlouho. A napište, kdybyste chtěli další Minecraft Let's Play. Já už mám další natočený, takže se na to můžeme klidně příště vrhnout. Příště si uděláme dům. Potom, jestli to stihneme, pořádný branch mine. A třeba a ještě si seženeme pořádný jídlo, uděláme si farmu a sakra, skeletoni tady jsou, vyšle dolů. Tak
šup. Takhle odstraním, aby se mi sem líp chodilo. Tak. A já si myslím, že tohle je skvělý konec tohoto videa. Takže čau, pozdravujte své mámy, lidičky a ahoj!